Ahoj děti, matiskou matematiku máme otevřenou na straně nadepsané 7 prázdný trojuhelník a pokračujeme druhým cvičením. Tak přečteme si zadání, myslím, že je jednoduché, tak chvíličku počkám. napiš znamenka menší, větší, rovná se. Takže budete vždycky takhle porovnávat ta čísla, která jsou vedle sebe a znaménka psát doprostřed mezi ně. No jenom připomínám, takže třeba tady máme porovnat 7 a 5, takže 7 porovnáváme s 5, že si můžete pomoci pásky do počítadlu. Sedmičkový pásek a k němu přiložíte pětkový, takže na jedné straně, na té levé straně, jsou zároveň a potom vidíte, no, co je větší, delší. Tak to je jedna možnost, a potom napíšeme je větší, sedmi je větší než pět, nebo se můžete podívat na dopočítadlo nebo na jinou číselnou osu a najdete si tam tu sedmičku a pětku. A pamatujte si, že všechno, co je. Více vpravo, které číslo je více doprava, je větší. Vidíte, 7 je větší než 5. No a obráceně, číslo, které je zase více vlevo, je menší, takže tohle můžeme zapsat i obráceně. 5 je menší než 7. Tak, jenom na připomenutí, vrátíme se do cvičení a tady porovnáváme 7 a 5, ale máme napsáno, nalevo 7, takže musím napsat, že 7 je větší než 5. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Takže si přerušte video a potom se sejdeme už na kontrolu a porovnání řešení. Tak se do toho dejte. Skvělá práce, já si myslím, že bude stačit, když mě budete diktovat jenom znaménka. Takže porovnáváme 3 a 3. Já slyším, rovná se. Je větší, 5 je větší než 3, tady. Je menší, 0 je méně než 7. Druhý sloupeček. Větší. Ano, větší. Stále větší. A i tady. No, tak tady celý sloupeček je větší, uvidíme, jestli to je dobře. Já si myslím, že ano. Tak, a tady pořád větší. A změna rovná se. Až tady je rovná se. Zase je větší. Zase, bude tam někde méně. A tady. Tady. Tady taky. A zase. A tady jedna je méně než pět. Tak, podíváme se. Svítíme všude zeleně, máme to správně. No a co vy? Máte to dobře? A máte to dokonce všechno dobře? No já si myslím, že ovládáte porovnávání čísel od 0 do 7.